Čus píčus, tady je tam ta klobáska, ne? U hry Evelnun, u nový série, a omlouvám se vám, já jsem skládal masku bez vás, a je tady se mnou palačníka. Je, čus píčus. No, to neopisuj. Hele, to s tím, těma maskama se fakt omlouvám, já jsem se jechal s tou hrou, ale fakt se vám omlouvám, jo, ale nic na to nemohl. Jsem na chatě a točím to na mobilu. Co to bylo za písi? To bylo jako z rádia, jo, a dejte mi odběr, like, follow na Instagram a prosím, dejte mi nějaký odběr, prosím, protože já fakt nemám moc peněz teďka už, protože já to dělám na jedné aplikaci, po který se to platí. Jakmile je to nad třeba 10 minut, takže už se to platí. Takže fakt prosím, navolte prachy. Kecám. Navolte prachy, vole. Nebyl jsem to klobásko, nebyl. Takže prosím, dejte mi odběr, like, všechno vidíte. Já se před váma tady nechci přetvařovat, je. Kód, já ho nehledám. No a tohle nová, tak mi to prosím dejte. Jo a tohle nová série. A já vám ukážu, co jsem všechno složil. Panenku výbušnou a tu pistoli. No. Tuhle a tu pistoli, ale musím k tomu najít ty náboje a ty dynamit. U vás kód? Mhm. Řekl mi to. Ty jsi zapomněl, že jsem nemocnej. No a on je nemocnej, tak mluví jako dítě, no. To má v rodině. No, takže mám chrapat. Já jsem si šetl, že nebo co to bylo. Já jsem to mám zastavil. Musím dát sem, aby mě to neprudilo. Já myslím, že jsem jde. Proč nemá nějaký random spawn? Ty věci taky nemají random spawn. Chodíte za ty góry. Ne. Ne. Co já vím, to se pálí jenom. A nic. No jo, a musím do toho řvát do takového čínského mikrofonu se sluchátkama na novou milu, protože já nevím, jak to mám kurva říct, nekecám za to kurva, fakt promiňte, nechci být prostý, jsem prostitutka, nekecám, kdybych byl prostitutka. Už byste se mě báli. No, jo, sorry za všechno a on tady dělá zvuky. Hele, já fakt chci natáčet s Matesem a ne s tímhle kokotem. Páčinko. Halo? Trochu taky mluv, on to je to otravný. Chápe, že ona mi ho honí, pomoc. Je uchylná baba. Pomoc, baba. Jo a Granny, a já jsem totiž začal, když ještě Granny byla slavná natáčet videa, že ten má být trampolína, to je fuk. Když ještě Granny byla jedna z nejoblíbenějších her, i ten, kdo si to pamatuje, tak mi to napište. Do popisku videa mi to dejte. Co to tam máme? Nějaký křížek, tam nějaká mrtvola bude. Asi. Hele, dřív tam bylo zase něco. Kurva, já se lék! Cože? Piču mi dám. Blbá Evelyn. Ty jsi taky blbá Evelyn. Evelyn. Hele, tady by mělo být, není, když vykaškovce. Vykaškovce. Minule to tam bylo. No, minule to tam bylo právě. Hele, tady se schovám, protože já jsem fakt se lék.
A to nehoní. A vím, že mi ho... Ne, pardon. Ty debile! Jsem fakt blb. Promiň. Jestli jste se lekli, dejte mi to do popisku. Ale dřív mě honila víc, jako chápete? Hele, to jsou fakt jako keci tohle za 100 korun. Kde byla? Hele, jí zdrhnul. On mi zdrhnul palačinka, vrať se palačinka. Nezdrhnul. Nechápu, proč to otevírá, takže... Počkej, tady bude určitě, to je... To je zákon schválnosti, no. To byl zákon schválnosti, ale... Dřív to bylo trochu lehčí. Fakt, že jo. Teďka fakt je to na posrání. Doslova. Já mám takovou verzi k mobilu, protože kdybyste si tu aplikaci chtěli stáhnout, tu Do Recorder. Takže ona je to totiž... Pro můj mobil to je za peníze, chápete? Počít. Soutěl by mě viděla. Protože těle mě... A ne, já právě že chci nahoru. Kde většinou bývá ten, na ty šroubky. Jo, a tak taky někdo otevírá ty místy dosti. Jo, to je prdel, že ona mi, než schopná mi dovřít nějaký místnost, že on... Spadný to. Nechci. Umři, jo, nechci umřít. Kurva. On otevílíš nahoru. Ale, co pak to nemáme? Já se fakt bojím tady trochu. To bylo rádio, ale taky zase se schováme. A odpočineme si. Jak to rádio prostě? Držubu. A ne, fakt ty mě s tím štveš, že ty mi tam začneš dělat do toho videa takovýhle se. Ne, kecám. Mám tě rád. Balačinko, nekecám, nejsem gay, nebojte. On je to totiž kamarád mýho kamaráda. Jsi dobrý youtuber, ale ještě nemáš YouTube, takže nejsi youtuber. On nemá YouTube, protože mu ho... Ne, zrušili. Prostě nechtěli. Že by neslyšela rád. K čemu je to rádio? Asi. Hele, tak já vám ukážu takový podzemní cesty, který by měly být tímhle tady. Já vím, tak my všichni budete psát, proč tam lezeš? Jako mě to nevadí, že mi to píšete. Pro mě to je až dobře, že mi to píšete, protože tohle fakt... To jo, to bylo hodně. A já jsem tady ve větším bezpečí, protože to je bludiště a ona... Přece mám ta nulný server, takže stačí, aby mě chtěla vidět, to uvidí. Ten server, když se na vás naštve. Ale já sem nechci jít. Jako chci, ale tak jak jsem udělal ten zvuk, tak je to... Tak to máme. A fakt to dřív nebylo tak strašidelný, že jsem vám dám klidně prach, jako ne. Tak taková ona půjde sem, ale to mám plán dobrý. Ona mě bude honit tady. A... A takovýhle budíš. A já to snad mám to. Tady to mám snad to. A říkám, že si ji tady zavřela takhle a řekla jí do prči. To by bylo dobrý, ale to já nemám olejničku, že to je nemožnost. Šuše, co to tady robíš?
Co tady robí? Filmí se někdo slovenský. Co to bylo? Já jsem zůstal v tom okně a ona mě sejmula v tom okně. Fuck! Tam se nadal kouř. Padej. Hele, tak tohle se dotočíme bez něj a... Taky mu dejte follow na Instagram. Nejsem. Je to podle mě to je noob. Jenom podle mě. On zdrhnul z lechaty a šel srát někam ven. Jestli šel vůbec srát. Ještě divý vlogy bych řekl do popisku videa, aby to napište. Jako klidně mi to napište, ale legrace ne kvůli tomu, že mi to tam... Takže bych to potřeboval. Ale spíš mi napište věci k týdek, že? Takže já fakt potřebuji vědět. Jestli chcete mít... Hele, chcete, abych se u toho sral, nebo... Nebo abych u toho brečel, když jsem tu. Jako, já v oboje, jak když už to mám skoro to. Doufám, že mě sledovala. Kurva, já jsem to tam mohl vody. Jsem to blbej. Jsem já blbej. Já se asi vezmu koště, uteču tu. No. To by bylo pěkně srabáctví. Sraba. Hele, když mi dáte like, tak za každý like mě jednou zabije. Nebo naopak, za každý like to jednou vyhraju. Mi nasázejte lajky, to budu vyhrávat. Hele, když mi dáte, tak ne, nechci ani 50, několik lajků mi dejte. Ne, jak 50 maximálně, ne, minimálně, jak několik mi jich dejte, maximálně, tak nevím. Nevím, maximálně, já to zase přišel. Já myslím, doufám, že šlo nahoru. Myslím, že jo. Ale nechápu, proč jsou slyšet mý kroky. Abych se spíš soustředil na týnu. A slyší tohle prolezení v okně. Já byste chytřejší než já, tak něco pište. Dělejte, rychle pište. Já vím, tohle není Lego. Tohle není Lego Life. Drou. A rychle. Run, do, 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 do. Do, do, do. Do, do. Ale už jsem to. Run, rychle. To run. Já se to fakt bojím. Ale já to fakt chci s váma dohrát, ale ono je docela je tma. A já se fakt bojím, ono je tak 24, ne, půlnoc, já neumím hodiny skoro. Mám taky kaž. Já to chytil od palačinky. Uklidni se. Jako mluvím k sobě. Doufám, že nebude neka platit zákon schválnosti. Kdybych šel sem, tak mě sejme ta trubka, že on. Ale docela jsem zrychlil, co říká Kata. Co říká ta, co říká ta. Tady jsou náboje, ale ne, co pak to tady máme? Hele, já to zkusím změnit nastavení, aby mě nezabíjala, protože už mě to dost, ale dost. Hele, já vím, tamhle je pohár, já nejsem slepý, ale já ho nepotřebuji. To slyším, ne? Já se fakt bojím. Normálně až bolí huba z toho, jak se bojím. Nebo to je z toho, že jsem vypil nějakou kyselinu. Co to bylo? To, a já myslím, že v tom easy one neslyší otevírání skříny. Jo, chcete, abych se takhle bál dál? Vy to napište asi do popisku. Já se budu bát takhle.
A budu točit ty nejhorší, nejstrašlivější hororovky, který mi napíšete. Ty, u kterých se posere i Santa Claus. Ale klidně, ať to jsou hry, které hrál jiný youtubeři nebo hry. Ale třeba Fortnite nemůžu točit, víte proč? A jak by se to asi... Ne. Jak mě viděla? Jak jsem byl takový nenápadný chlapíček. Jsem byl hobbit. Já chci, aby jsem byl. No. Jo, já můžu stát. No. Ale já uteču normálně. Ano, už teďka mě to bude stát docela hodně peněz. Já už točím 15 minut. Víte, to už bude drahý. Hele, já jsem se fakt do té hry zapálil. Je to úplně sex hra. Super hra. Tak sorry, kdybych nedohrál. Já ještě jsem vyvolal tady, když se to dělá takhle. Já chce, já možná udělám, aby se modlil. Ale tak já vám to udělám, já vás mám rád. Ne uchylně, nejsem uchyl, nebojte, nejsem uchyl. Ale, já vás mám rád jako publik. Mám vás prostě, takový příjemný jako, no, nedáváte mi dislike, já jsem rád samozřejmě. Já vás za to cením a napište mi do komentářů své jména, jako na YouTube, já vám budu dělat reklamu. Nebo možná jo, možná. Tak ano, kde byla ta kartička? To byla ta. Ale tohle bych snad dokázal jenom já. Takhle jako přelákat, chápete? Nechápu. Ale zákon schválnosti. Hele, karma by mi už nic vracet nemusela, to, co mi vrátila, tak... No mi to už vrátila pětinásobně, ty. Palačinka už sem jde, jak ho slyšíte. Tak sem jde. Kurva. Chápete, proč tam hraje písnička? Ještě by tam mohla hrát, nevím, Nespasí to. Ne, mě se nikdy nelíbilo, Nespasí to. Já jsem ho poslouchal kvůli tomu, že... Čau, no. Hele, v prdel by byla, kdybych jej tam přilepil žvejkačkou a schodil na ní toho ptáka. No, co to je? Ha, je, palatníka je tady. Ale kolik vám je vlastně let? Já nevím, mě to jako uprdele, jo, ale... Mě je třeba 15, ale... Nevím, jak vám... Jako kecám 20. Bych jinak nemohl to popít pivečko hezky. Jsem to ale kokot! Čau. Jak to chytla, jaký kulomet prostě. Dá tam jako čuchák hovnu, nebo tak opatrně půjdeme k tomu maličku. Nikam nespěcháme. Přesně, no. Tam ještě byla. Kurva. To jsem otevřel já, nedělej tady tyhle blbosti. Nebo už s tebou nikdy nebudu dělat video, nebudu... A nenapíšu ti tam to, nenapíšu tě. Neříkej, že já to fakt budu muset stříhat. To stojí asi 50 korun dost. Help me. Jak jsem to odkop? Ale fakt help me. Hele, klidně jak mě zabije, ale já teďka jenom chci ustříhnout toho ptáka. To by znělo vtipnej nic než mělo. Kurňa! Kurva.
Já se tady mám na pozoru za chvilku. Tohle píčovinu si dám sem. A nechápu, proč to musí být. Já nechápu, proč prostě nemůžu zmáčknout nějakou blbou klávesnici. Ne klávesnici. Já nevím, proč to je tak velký, jako proč. Ale on fakt je nějaký drogově závislý. Hele, tak uděláme, aby se modlila. Já to možná zlo. Hele, uděláme, aby mě honila a... Mě štve, jak všechno má ty dvojí smysly. Čeká, tady zase bude stát. Kurva, to zase... Čumte. No, myslím, že on to má pak i spodní prádlo. Do půl hodiny by mohla přijít. Do půl hodiny bys mohla přijít, nemyslíš? Hele, tak já chci, aby se modlila. Ale jestli se nebudeš modlit, tak tě zna... Sorry. Hele, a chcete, abych točil s Matesem ještě víc? Jako víc jsem mít. Zase do popisku. Hele, já v tomhle videu zase strašně říkám do popisku. Ale když to není live, tak nemůžu říct, napište mi to. A chtěli byste... No, zase do popisku. No, no. Vidíte to? Tak já tak uteču z tohohle domu. Mám 30 sekund. Když ona se domodlí, tak si rychle vezmu tohle koště a si mi koště ten. Myslím, že slyšeli jste toto drr, tak to ona už se domodlila. Upřímně. Jo, ten, takový ten hnusák. Nechápu, proč on mu to trvalo tak dlouho, tomu týpkovi, než on tam strkal to koš. No to fakt vyznívá, jako že jsem uchyl. No ty říkám, on tam strká to koště pak. Tak Evanun stojí, nebo já stojím. Evanun mě honí. Chápete to? Ukřižu a mám ten koštěpen. Jsem dřív neviděl, k čemu je koště. Myslel jsem, že to je na hovno nějaká pičovina. Kurva. Hele, máte rádi hororovky, nebo chcete něco jako Minecraft? Já vás neznám pořádně, nekecám. Trochu jsem... Už je zase tady ten palačinka, spíš ta palačinka. Hele, je, proč nejsi holka, protože je ta palačinka, ne ten palačinka. Nejsem holka, protože jsem se tak narodil. A tvoje jméno je jako palačinka, jo, nebo... Hele, hlavně neříkej tvoje pravý jméno, to je na Instagramu. No. A fakt byste, chtěli byste tam můj ksicht vidět? Jestli ne, tak ne, já jsem docela tolerantní. A máme klíč. Hele, já uteču z toho domu blbýho. Já se protáhnu. Kašleme. Doufám, že tě nevezme. Kašlem nám.
Nevezmu, ale musím neumí brát věci. Možná by mohla vzít ten klíč. A on to posral. On to fakt posral málem. Já už mám takovou věc, že já se jí tolik nelékám, tak jestli byste chtěli si jí lékat, tak já si to zase naučím se lékat pořádně. Protože já když jenom takhle, já už to znám. Hele, já už mám poslední den. Jak ono to skončí, že ona mi dá hovno na hlavu a... Počkej, jak to je dlouhý. To je hodně dlouhý video, to nebude. To se bude dávat na YouTube tak 2 hodiny. Co to je? Dostává. To spadlo sem. Za to fakt vzala. Kde je ta krabička? Kde to je? Už měl radost, že ho to... Ona se tam asi zasekla. Kukni se nahoru na ten balkon. To není krabička, to je takový moc. Ach jo. Já mám se jít zabít? Asi předtím ten klíč a se na tý kapsle měla. Já jsem to tušil, že si to vezme. Zase. Tak běžíme kolem. To je jako ta písnička. Tady to je. Tam je ta krabička. Ještě jsem nezemřel. Já jsem fakt slepej. Hele, tady to vidíte, že jsem slepější než nějaká baba. To je fíko, krabičky. No je to těžší než to... Kurva, ono v ní nic nebylo. Tak si překlásím. Ty jsi Aziat, palačíko. Máš takový vlasek Aziat úplně. Já mám jako Aziat. Ty máš jako Aziat. Já ne, já mám blond. Ale teďka mi všichni si budou psát. Ty koko, ty jdíš dál na YouTube barvu tvých vlasů. A já. Na to. Hele, sorry. Jak jste to chtěli sami, ne? Jestli ne, tak jsem. Ale ta nůn je fakt hluchá. Já jsem mám špunty do uší. Fakt jsi debil, tyjo, to je inteligence. Já vím, že se mi to tam nedá. To je inteligence 3letýho kluka, ty jsi tak... To je tak 15, 13, já nevím kolik. 18. Nebo 20. Vím, že tě je spíš těch 18. No, no, hele. Podle jeho hlasu suďte. Bude to těžký. Ale já jsem tu oběť ochoten odstoupit. Hele, ale je to divný, ale já bych chtěl ten konec, buď to špatný nebo dobrý, oboje, ale ne nějaký normální končení, co to zde mění, bude. Tak ať mě přijede auto, jo, já se nechám přejet, já jsem sebe vrah, tak jdeme. Jo, teďka čumte. Já nechci vidět jí chci. Tak, koukejte, já vám ukážu ten křivt zblízka. To pak nevím. Hele, tak špatný konec, já se vám omlouvám, strašně se vám omlouvám, že to takhle blbě musí skončit, ale... Ne, tak dejte mi follow, Instagramu, na Instagramu, like a tak, tak, čau!